Dneska bych u nás ráda přivítala Richarda Sinčáka. Ahoj. Ahoj. Ty jsi vlastně vývojář a designer výrobků na harmonizaci vody, je to tak? Dalo by se to tak říct, ano. A já jsem se tím začal zabývat před, už to bude 8 let, před 8 lety. Tady jsem vzal ukázat nějaké věci, které jsou moje výrobky, které jsem navrhl, aby bylo vidět, o čem to je. A vymyslel jsem si název pro ty věci, dělám brand Via Human, což znamená lidská cesta, cesta srdce, cesta člověka, jak si to kdo přebere, vyloží, jak mu to přijde sympatické. A je to takové symbolické pro to, proč to dělám, je to o tom, na začátku byla motivace zlepšit lidský život nějakým způsobem, jednoduchým, kreativním, zároveň blízkým člověku, a to je vodou. Takže vlastně já jsem se začal v roce 2012 zajímat o práci Masaru Emota, energie obecně a všechny ty věci, co s tím souvisejí, reiki a další energetické léčení. No a postupně, jak jsem ty informace nažil, tak jsem přijal za své tu myšlenku, že voda má paměť, že se dá programovat, že se do ní dá dát myšlenka a že ta voda vlastně funguje jako médium, které tu informaci dokáže nést. A protože my jsme ze 70% voda, jsme vlastně celý jakýsi vodní systém, tak v podstatě, když budu pít denně vodu s nějakou informací, tak vlastně můžu do toho systému dostávat to, co potřebuji a to, co chci a co mi prospívá. Takže... A mohl by si rozvést tu paměť té vody? No. Co to jako znamená? Co to znamená paměť vody? Ono, já k tomu řeknu to, že to není nic nového, že Masaru Emoto s tou svojí metodou přišel v roce 96 minulého století, takže to skutečně není nic nového, ale já na sebe a na lidech ve svém okolí zjišťuju, že každý člověk to do svého života v určitou dobu dostane tuhle informaci, asi bych řekl v době, kdy je schopný to přijmout a akceptovat, tak vlastně se k němu ty informace začnou chodit, že takhle se dá pracovat s vodou. No a v podstatě Emoto, tak řeknu, jak to vnímám já, protože Google je všemocný a vygooglit si to každý může, když si zadáte Masaru Emoto nebo paměť vody, tak je spousta názorů, takže já to řeknu, jak to chápu já. Mě oslovilo to, že vlastně Emoto vymyslel způsob, jak to velice názorně a zřetelně zobrazit, tu paměť vody, přestože vlastně zmrazil krystal vody. Takže to byl pokus, jo? On, Emoto byl člověk, který věřil tomu, že voda se dá imprintovat do ní energie v různé formě a že vlastně si tím, že tu vodu budeme pít, takže si vlastně budeme prospívat. A on narážel na to nepochopení, v té době úplně obrovské, že? A přišel na to, že se to dá zobrazit, ta změna té struktury a té informace ve vodě, tím, že když tu vodu zmrazil. Takže oni vyvinuli nějakou velice speciální metodu, kdy za určitých podmínek na kapičce vody, která se dala na x hodin do minus 25 a v laboratoři potom bylo minus 5, aby to hned nerostálo, a dali to pod mikroskop, kde s desetin teplem ta kapička začala rozpouštět a na určitý moment na té kapičce se vytvořil krystal nebo několik krystalků. A oni to vyfotili a zaznamenali. A přišli na to, že ty krystalky vypadají pokaždé jinak. A přišli na to, že ty krystalky, vlastně ten jejich vzhled přímo souvisí s tím, z jakého zdroje je ta voda. Respektive posléze potom po dalších pokusech zjistili, že ten krystal vypadá tak, jak ta voda odpovídá informací, které ta voda byla vystavená. Vystavení vody informací, co si můžeme předtím představit, je to, že třeba vzali reproduktory, dali do prostřed lahvičku s vodou a pustili tam hudbu. Takže čili zvuk, jo? Představíme si vibrace, která vstupuje do té vody. Lahvička s vodou položená na obrázek. Obrázek růže, obrázek delfína, obrázek slona. Lahvička s vodou, na kterou je nalepený nápis se slovem nějakého významu. A v podstatě
to je to, je to fenomén, který je podle mě pro řadu lidí s určitým druhem uvažování nepřijatelný. A to právě souvisí s tím, že až se posunou v životě do určitého stupně vnímání, tak potom dokážu přijmout tady tohle. Jo, jakože existuje nehmotná energie, ano, existuje to, že vlastně do té vody můžu přenést tu informaci, přestože se do té vody přímo nic nevkládá, jako by třeba ten krystal. Takže chápu dobře, že třeba když se napíše pozitivní, hezké slovo na tu láhev třeba, jo, v čem vlastně voda je, tak to ovlivňuje tu vodu. Tu vodu, přesně. Když se jí pustí nějaká nepříjemná hudba, ovlivňuje tu vodu. Přesně tak, takhle to je. A Emoto vlastně vymyslel tu metodu toho mražení. To znamená, že když vidíte, my si o tom můžeme chvilku povídat, ale když ti ukážu krystal nezhledný, rozbitý, na pohled něco odpudivého, což je třeba voda z vodovoru nebo znečištěná, anebo voda vystavená, řekněme, negativní vibraci, negativní informaci, a vedle toho dám krystal, který je ze studánky, s vodou, která je harmonizovaná nějakým způsobem, příjemnou hudbou, obrázkem, anebo nějakým slovem láska, miluji tě, přátelství, tak vlastně vidíme, že ten krystal je krádherný. Takže vlastně, když se na to podíváme, tak jakoby intuitivně člověk cítí, kterou tu vodu by chtěl pít, která by pro něho prospěšnější. Jo, takže já jsem vlastně s tím začal experimentovat, mě to hrozně oslovilo v té době, úžasně, a začal jsem s tím experimentovat tak, jak asi si myslím, že spousta lidí, kteří začali, to znamená, koupil jsem si karafu, napsal jsem na nějaké nápisy, v té době jsem vůbec neznal kameny, jejich působení, objevil jsem je díky tomu, začal jsem si dělat výluhy z těch kamenů, zjistil jsem, že vnímám, že výluh z ametistu mě funguje jinak než z růženinu, šungy, křišťál a tak dále, a tak dále. Jo? Takže vlastně zjistil jsem, že ta voda je opravdu jiná, že já ji jinak vnímám, že ji jinak cítím na chuti, na tom, když ji vypiju, že se cítím jinak, líp, hůř. Jo? Takže dál se s tím takhle hrát, no a to jsem dělal několik měsíců. A potom samozřejmě přišel nějaký ranní stres do práce, nestíhalo se, karafa se zapomněla naplnit a voda nebyla. A tenkrát přišla taková ta myšlenka, asi zásadní, kde já jsem si řekl, to by bylo bezvadné mít věc, která vlastně bude na, když mám baterii, mám kohoutek, tak vlastně bude na konci toho kohoutku a ona to jakoby udělá všechno. Tu harmonizaci, jo, ty procesy, to psaní, ty kameny a tak dále, že to vlastně jakoby spojí všechno do jednoho a tu vodu mě upraví tak, že vlastně já si vezmu tu skleničku, napustím si tu vodu a můžu ji vypít a je už harmonizovaná, je upravená tak, aby mi prospívala. A máš tady ten přístroj, tak, ten harmonizér, viď? Tahle myšlenka stála za vznikem tady tohoto zařízení. To je přesně to, co jsme si teďka říkali. Je to harmonizér, průtokový revitalizér vody, který jsem nazval harmonizér, který se teda umístí na baterii. Ta voda tím proteče a vyteče ven zharmonizovaná jiná. A můžeš nám ukázat, co je uvnitř? Můžu. A je to teda zařízení z nerezy a ze skla. Tady je plastový kryt, který není v kontaktu s vodou, ten tam funguje jako ochrana. V podstatě jde o to, že tam jsou dva výřiče, levotočivý a pravotočivý, které tu vodu roztáčí. A roztáčí takovým způsobem, aby ta voda, když tam vstupuje a je vlastně, to jsem vlastně nezmínil, že voda, Emoto dělal spousta pokusů s vodou z různých metropolí, z vodovodu, a vždycky tam byl, ten krystal byl buď žádný, že ta voda byla úplně rozbitá, nebo byl jakoby nevzhledný. Jo, byla tam jenom část. Ten krystal si můžeme představit jako krásnou vločku. Jo, když tady nemám k dispozici obrázek, tak v podstatě tak jak krásná vločka je jiná, každá, ona taky takhle, proč takhle vznikne vločka krásná, je díky tomu, že vlastně ona takhle padá z výšky, ta kapka té vody, jo, není stlačovaná, není ovlivňovaná žádnýma negativníma věcma, takže má prostor vyrůst tady do toho krásného tvaru.
Takže my vlastně chceme, aby vlastně ta voda, kterou pijeme, byla takováhle. I vody ze studánky bez jakéhokoliv jiného ovlivnění vypadají tak, jakoby vločka. Jo? Takže... A jak to funguje teda? Takže funguje to tak, že ta voda, která je rozbitá, a to rozbití je způsobeno tím, jak ta voda je dopravovaná, protože vlastně voda do vodárny na úpravu taky jde přímo z přírodního zdroje. To znamená, že ona je vlastně harmonická. Mm-hmm. A těma procesama, kdy se z ní udělá podle vyhlášky voda pitná, jo, že se musí ochlorovat a ošetřit, a je dopravovaná, stlačí se a je dopravovaná nějakou soustavou pravouhlých trubek. A to všechno na tu vodu působí, takže... A to jí nedělá dobře, jo? Přesně tak. A co jí nedělá konkrétně dobře, jako to stlačení? To stlačení. Voda, co voda potřebuje, je svoboda. Já to vnímám tak, že voda potřebuje svobodu a potřebuje ten volný pohyb, který je přirozený. A přirozený pohyb je víření. Mm-hmm. Každý ví, že když vypustíme umyvadlo, tak vlastně voda vytvoří tady to, jo? Vytvoří vír jako mm-hmm. pohyb, který je pro vodu nejpřirozenější mm-hmm. a je to pohyb nejmenšího odporu. Tak se vlastně jakoby přitom vzniká, přitom je nejmenší odpor, kdy ta voda jakoby opustí tu nádobu a vyteče ven. Ať už třeba u toho umyvadla nebo z té láhle. Tak a když je v tom potrubí, tak prostě stojí třeba? Buď stojí, jo, anebo je prostě stlačená, ona je stlačená. Ona je trvale stlačená. A tam vlastně, funguje tlak v tom potrubí, který tu vodu posune k té baterii a vlastně tím, že ji otevřeš, tak vlastně ona vyteče. Jo? Takže ona to má na ní jakoby tenhle ten zásadní vliv. Teďka se nebavím o tom chemickém složení, to znamená to, co ta voda obsahuje, to, co je v ní rozpuštěna. To jsou dvě věci, jo? Aby jsme se bavili, aby jsme tomu rozuměli, protože voda je vlastně přirozené rozpouštědlo přírodní, které v sobě rozpustí spoustu látek. A pak je tady ta druhá věc s tou strukturou. Takže vodu můžeme upravovat, takže ji budeme buď filtrovat, to je úprava, která změní to, co je v té vodě rozpuštěné, to chemické složení. Když si filtr rozumíme tomu, je to membrána, voda nám teče přes tu membránu, něco se tam zachytí na té membráně podle toho, jak ona je vytvořená, a proteče voda, která je zbavená něčeho. Tak a pak další úprava, která lze s vodou dělat, je harmonizace. Já tomu říkám harmonizace. A to vlastně děláš ty, že jo? Tyhle ty výrobky to dělají, vlastně... To dělají tyhle ty výrobky. Jo. Znamená, že vlastně dostávají do vody informaci, která je v souladu, řekněme, s přírodním principem, s naším, s lidským fungováním. Takže ideální je mít nějaký filtr na vodu a potom ještě harmonizér. Chápu to dobře? Já to takhle i doporučuju, po zkušenostech, které s tím za tu dobu mám. Musím říct, že teda jsem byl velkým zastáncem jenom harmonizace určitou dobu, ale prostě pak jsem byl konfrontovaný s nějakýma výsledkama i filtrované vody a tak dál. To znamená, že dospěl jsem k názoru, že si myslím, že je potřeba vodu v každém případě harmonizovat. A co se týká filtrování, tak to záleží na zdroji té vody. To znamená, že když mám vodu z vlastní studny, která není ochlorovaná a mám třeba udělaný rozbor z té studny, tak si myslím, že není potřeba ji filtrovat. Takže stačí harmonizace. Stačila by harmonizace. A pokud mám vodu kohoutkovou, tak tu bych určitě doporučil minimálně ve velkých městech, kde je velký odběr a jsou tam velké zásahy při té chemizaci té vody, tak ji nějakým způsobem odfiltrovat a potom zharmonizovat. Funguje to třeba tak, že si dám na baterii ten harmonizér a tu vodu potom můžu použít do nějakého statického filtru. To je jedno řešení, co já znám. To znamená buď do konvice, ale to není úplně sofistikované. Jsou už teďka mnohem lepší zařízení. To znamená, že... Jaké? Jakoby ty filtry jsou na vyšší úrovni, tak to bych to řekl. Ty konvice, to řešení za 200-300 korun bych asi úplně nedoporučil. A jaké jsou filtry existují, nebo možnosti? Existují filtry Berky, s těma já mám zkušenost. Mm-hmm. To je americký výrobek, který jsem já nějakou dobu testoval a jakoby v kombinaci s těma mýma věcma, a tam to fungovalo takhle, že vlastně
vemeš třeba, jako, třeba vodu z kaluže, nebo tady vodu z Vltavy, ano, a naliješ ti do toho filtru a vlastně ti z něho vyteče pitná voda. Super. Tak, to znamená, že mám třeba harmonizér a můžu to dát do tohle filtru, protože ten filtr filtruje tak, že ta voda tam znova není stlačená. Jo? Je to tam, oni mají velice speciální, sofistikovanou filtrační kapsly, přes kterou ta voda velice pomaličku zlíná, nebo obráceně, prochází tím, nezlíná, to je nahoru. A dochází k tomu, že ta harmonizace je zachovaná a zároveň je ta voda odfiltrovaná. Čili to je jeden způsob. A další způsob je, že existuje spousta filtračních řešení od různých firem, které se třeba vkládají do systému. To znamená, že vlastně máš to třeba v kuchyni pod řezem a máš nějaké speciální ramínko, kde ti teče voda filtrovaná. Jo, máš normální baterii jakoby na oplachování nádobí. Mm-hmm. Jo, a pak mám třeba vodu, která je určená na pití nebo na vaření. No, a tam je ten filtr. A tam je, ta voda je vlastně odfiltrovaná, ale ona je pořád není zharmonizovaná. Jo, mm-hmm. Kdyby jsme ji vlastně vyfotili, ten krystal, tak on by pořád tam jakoby nebyl vlastně. Mm-hmm. Jo? A jak probíhá ta harmonizace skrz vlastně toto zařízení? No a tady k tomu, abych se k tomu vrátil, tak vlastně tady je ten princip té přirozené rotace. To znamená, že přestože je to tam stlačené, ta voda, a je pod tlakem probíhá, tak ten přirozený princip je tam zastoupený tvarem té spirály. Existuje takzvaná Fibonacciho posloupnost, což je prostor, nebo známější asi jako zlatý řez, což je prostorový princip, který můžeme vysledovat v přírodě i třeba ve stavbě lidského těla, ale v přírodě je to taková ta nepravidelná spirálka. Jo, jakoby když si představíme ulitu šneka, roh antilopy takhle je zatočený, stočená květina kapradina, se skupení semínek u šišky, u ananasu, u slunečnice například. To jsou vlastně, tam jsou vlastně takovéhle spirálky, ty semínka jsou sestavené do takovýchhle spirálek. Jo. Nejsou třeba v pravouhlém rastu, ale jsou v těch spirálkách, protože ta příroda to vymyslela jako pro tu rostlinu to nejlepší řešení. Mohli by být klidně do pravého úhlu, kdyby to pro ně bylo to nejlepší, ale tohle je to nejlepší. Mm-hmm. To znamená, že vlastně, a to mě inspirovalo, když já jsem vlastně přemýšlel, čím tu vodu harmonizovat, tak mně přišlo, že vlastně ta voda by měla být vystavená do kontaktu s touhle informací, toho zlatého řezu, tak, aby byla prospěšná pro lidi, jakoby taky by se dalo říct přírodní výtvor. To znamená, existuje model vitruviánského muže, kdy jsou vlastně vidět taková ta postavička, rozpažený muž a upažený, kde vlastně je vidět, že ty poměry paží a jednotlivých částí lidského těla, se tam dá u nich vysledovat ten zlatý řez, ten princip. Jo, takže vlastně ty spirále, ty výřiče, které dělají gro toho nástavce, té účinnosti, ta spirála je vedená tím tvarem toho zlatého řezu. Čili ta voda vlastně prochází dvakrát tou spirálou a to ji dostane do jiného stavu energetického. Jo? Ona je nejdřív roztočená levotočivou spirálou od středu ven, to znamená, to je zbavující princip, takže vlastně ta voda je jakoby vyčištěná od té energie, kterou nese. Takhle vyčištěná voda jde přes krystalovou náplň a pak je tam pravotočivý výřič zase s tou Fibonacciovou posloupností, který tu vodu jakoby stahuje do prostřed a tvoří ten vír, jakoby, jo, když si můžeme představit takhle. Já, když jsem se o to potom zajímal, tak jsem vlastně zjistil, že všechny vitalizéry, které pracují s vodou, takže ji jakoby nějakým způsobem oživují a vracejí tady tu přírodní takovou tu jiskru, tak pracují s vířením vody, s rotací. Můžeme si představit, že vlastně ta kapička vody, která běží tím tvarem toho víru jakoby dolů, tak ona vlastně vytváří nějakou energii, která přitahuje pránu z okolí. Takže vlastně se voda oživuje rotací. Jo, výření. Voda se oživuje rotací. Výřením. Ano. Strhává do sebe okolní energie. Aha. A tadyhle jsou ještě nějaké kamínky uprostřed? Tak, je tam krystalová náplň v tom harmonizéru, která vlastně ovlivňuje ty kameny, tu vodu tím, že ta voda přesně proteče. A tady to vnímám tak u těch krystalů, že oni tu vodu ovlivňují svojí strukturou. Znamená, každý krystal
má nějakou, každý druh kamene má nějakou krystalickou mřížku, její uspořádání a vlastně ta voda, co jsme vlastně nezmínili, to je ten princip té paměti vody, že ona má taky nějaké uspořádání, které je ale proměnlivé. Jo? Když si představíme, že u kamene je ta krystalová mřížka, kde ty atomy vybrují jenom takhle, tak u té vody je to tak, že ty molekuly jsou pospojované do takového 3D modelu, který se změní s tím impulzem, který ta voda dostane. Což si myslím, že je asi důležité říct a hlavně pro třeba technicky uvažující lidi, aby to dokázali pochopit, což byl můj případ, protože já jsem viděl ty krystaly, chápal jsem tomu, cítil jsem rozdíl v té vodě, když jsem ji pil, ale teďka ta mysl říká, a jak je to možné technicky, jak je to možné. Takže tak si to vysvětluji já, že vlastně ta proměnlivá struktura vody umožňuje kopírovat ty věmy z toho okolí a jakoby přizpůsobit tu strukturu a udržet tu informaci v sobě a tím, jak ji vypiju, tak tu informaci dostanu do sebe. Takže kámen má nějakou strukturu, má nějakou barvu, což je vlastně určitá frekvence viditelného spektra, jo, nějaká. To znamená, že vlastně přes průtokem přes ty kameny ta voda dostává tuhle informaci. A teď, když se vrátím k tomu harmonizéru, tak je tam afirmace na tom skle, kterým ta voda proteká, která tam má přidat další informaci pro tu vodu. Mm-hmm. Jo, to znamená, že to je vlastně účinek tady tohoto ne účinek, ale vlivy tohoto nástavce. No a potom, když já jsem to teda vyvinul, jakoby prototyp, a chtěl jsem si to ověřit nějakým způsobem, abych zjistil, jestli to funguje nebo ne, protože jakoby jsem sám sobě největším kritikem, co se týká tady toho působení, že jsem vlastně přesvědčoval sám sebe, jestli to vůbec, že to tak není. Že to tak funguje vůbec, že paměť vody existuje. Jo, že to tak je, pardon. No, hlavně v začátcích, rozumíme si. Takže to zmíním, protože to by si mohl udělat každý doma, jako pokud to člověka zajímá, tak v podstatě Emo to dělal takový pokus, že uvařil rýži, dal to do dvou nádobek, tu rýži, zalil to vodou, s vodovodu neupravenou a na jednu nádobku se napsalo miluji tě, na druhou nenávidím tě a teď se pozorovalo, co se s tím bude dělat. Výsledek je ten, že 2 až 3 týdny to trvá, nenávidím tě, začne černat a plesnivět a miluji tě, pořád čistá, bílá. A jakoby nenastane tam ten zhoubný plesnivý proces, plísnící proces, by se dalo říct, jo, plesnivý proces, nebo vznik plísně. A kdyby třeba to byly dvě nádoby a byla tam jako voda, na jednu nádobu by se napsalo nenávidím tě, na druhou miluji tě, tak potom, když se dělají rozbory těch krystalů, tak je to tam... Možná, že to dělali, ale to nevím. Ale jakoby on vlastně říkal, ta pozitivní vibrace v té vodě, ta informace toho slova, miluji tě, dělá to, že to nezačne plesnivět. No a já, když jsem měl první prototyp tady tohoto nástavce, tak jsem měl dost omezené prostředky na to, abych dělal nějaké složité testy. Respektive ani jsem nenašel nějakou metodu, která by to dokázala změřit, strukturu vody, takže jsem se tím inspiroval a udělal jsem si jednoduchý test, uvařil jsem rýži, už jsem byl doma, napustil jsem vodu z vodovodu, vzal jsem jednu nádobku, pak jsem tam dal na to ramínko harmonizuje, protekla voda, to byl jediný rozdíl a dal jsem to vedle sebe na skříň a nechal jsem to tam být. A já to zmiňuji rád, protože ten výsledek byl fakt fascinující. A můžu říct, že po šesti letech od toho pokusu, který jsem dělal někde v roce 2014, někdy v srpnu, tak ta rýže byla pořád bílá. Ta rýže z toho harmonizéru, vlastně tam nenastaly ty procesy, které byly u té normální vody. Takže když se k tomu dostávám, k tomu účinku toho harmonizéru, tak si vlastně můžeme představit, že nějakou takovouhle vodu do sebe dostáváme a takhle to u nás funguje v tom těle. Že a ona v čem nás vlastně může podpořit ta voda? Tak, ten harmonizér vznikl s úmyslem vyčistit, protože zřejmě jsem to já tenkrát hodně potřeboval, takže jakoby vyčistit tělo od nežádoucích látek, od nežádoucích věcí, které jsou tam nausazované nějakým životním stylem, uvažováním, přemýšlením, tím, jak člověk jedná. Takže to vodou můžeme čistit? Tak, jo? Harmonizovanou ano. Mm-hmm. Harmonizovanou ano. Voda z vodovodu, která není harmonizovaná, si myslím, že tu schopnost nemá. A teďkon vlastně, co dělat, když někdo doma nemá ani třeba filtrační konvici, nemá ten harmonizér, jak si můžeme zlepšit kvalitu vody? Tak
Já bych tomu ještě řekl, že vlastně tak jak jsem to uvedl, tam došlo k té situaci, kdy já jsem si vlastně jakoby nebyl schopný tu vodu vyharmonizovat, proto přišla myšlenka na vznik toho harmonizéru. Ale jinak to můžeme udělat každý sám a to je tím, že se na tu vodu naladíme. Ta voda vlastně, když si představím, že teďka bych tady měl vodu ne v harmonizační karafě, ale v běžné karafě, tak vlastně já, když si na tu vodu naladím, když si představím, že se propojuje třeba moje energie srdce s tou vodou, tak vlastně už tímhle si můžu tu vodu vyharmonizovat. A může se to udělat buď tímhle pocitem, může se to udělat tím, že tam řeknu nějakou afirmaci, že tam řeknu nějakou modlitbu té vodě, vyjádřím jí nějakou pozitivní informaci, už takhle se ta voda harmonizuje. Ty věci, které já dělám, jsou pomůcky pro situaci, kdy takhle my nejsme naladění a nejsme si schopni vodu vyharmonizovat sami. To jsou pomůcky. Nicméně i takhle to jde a buď to jde takhle jakoby tou myšlenkou, anebo je docela známý princip, já si dovolím počínu tu tvoji sklenici. Jo. A to je spinování vody, to znamená, že vlastně já vytvářím, jakoby my jsme magnety svým způsobem, to znamená, že já když udělám tohle, tak vytvářím proud energie, které mi jde z téhle ruky do téhle. A ta voda je vystavená tomu proudu té energie. A jak dlouho třeba to nechat působit? To stačí jednak pocitově. Jo, to je třeba takhle, to někdy dělám já v restauraci, když dostanu vodu a necítím se jakoby v souladu s ní, tak se to dá udělat takhle 30 vteřin, minuta. Úplně stačí. Mm-hmm. Poznám to podle toho, když můžete si to zkusit třeba doma, anebo, mm-hmm. nebo na sobě, takže mm-hmm. vlastně dá se senzitivní člověk ucítí teplo. Proud energie, který jde. A ten prochází tou vodou a mění. A tím se co přesně změní v té vodě? Když bych to řekl emotovským přirovnáním, tak se tam vytvoří se tam krystal. Harmonický krystal. Harmonický krystal. Takže buď teda říkat A vlastně si to teďka se mi vyladil na svoji energii. To znamená? Na energii srdce. Tak. Jo, že jako třeba já mám filozofii toho, že každý máme v sobě nějakou, řekněme, nějaký tu božskou jiskru, která sídlí tady a která se projevuje takovým klidem harmonii. Jo, to znamená, že i vlastně, když třeba tu spinuju, tak to buď dělám nevědomě, že to bude bez mého vědomí, anebo to může dělat vědomě. Si představím tady, si nacítím tu, já si to vizualizuju jako zlatou energii, a to mi jakoby proudí z ruky do ruky. To se dá používat potom i při třeba léčení, jo, jak jsou jemně hmotné terapie. Třeba letos jsem se já dostal do kontaktu s kraniosakrální biodynamikou, což mě velmi oslovuje. A je to možná třeba můj další směřování, protože tam prostě cítím tady tyhle ty věci. Tomu bych uvedl, že vlastně u mě to byl proces, kdy já jsem to jakoby vlastně necítil. Když budem bavit o tom začátku, já třeba teďka hodně cítím energie a přisuzuju to tady tomu jakoby používání té harmonizované vody. Myslím si, že vlastně... Že tě to jako pročistilo tak, a otevřelo nějaké centra energetické? Tak, nebo... myslím si, že to každý máme v sobě, že každý má tyhle schopnosti i jakoby cítit auru, vidět auru, slyšet intuici víc, naslouchat víc své intuici, ale je to zanešené různýma buď životním stylem, anebo velmi často rodinnými vzorcema. Myslím teďka spíš psychosomatické vlivy i z prenatálního období a tak dál. Které si sebou neseme a které tady vlastně jakoby nějakým způsobem odžíváme a čistíme. Já se mimo jiné zabývám třeba i konstelacema, to znamená, že jako ne, že bych je vedl, ale aktivně tam a moc rád chodím, protože tam můžete procítit energie a hodně se tam člověk posune, co se týká chápání, bych řekl, nějakého smyslu života, svého vlastního fungování tady v té realitě. A jenom, pardon, když se vrátím zase třeba, že jsme v restauraci, jo, dostaneme tu vodu, takže můžeme si ji teda zlepšit tím, že uděláme to spinování vody. Tak, ano. A nebo prostě třeba myslet nějak jako pozitivně, nebo děkovat té vodě. Můžeš si vzít tu skleničku a teď si představit, děkuji ti, vodo, že mě přineseš energii, že mě sklidní, nebo nabudíš, jo? Mám teďka před nějakou schůzkou, cítím se dole, potřebuji být nahoře.
můžeme si vlastně namluvit do vody informaci, kterou chci teďka vypít. A to, jak jste říkal, že má voda paměť a vlastně se dá i teda programovat. Tak, dá se programovat. To znamená, že ty věci, které já dělám, jsou i vlastně, i jakoby programují nějakým způsobem. To znamená, že tak, jak ten harmonizér dělá to, co jsem řekl, tak vlastně další věc, kterou já jsem navrhl, protože mě to přišlo jakoby smysluplné v té době nějak pokračovat dál, tak mi potom přišly další informace o použití různých karaf a nádoby, čili trochu jiný princip, než má harmonizér, který je vlastně na baterii, ale nelze použít ho všude. Takže potom je další jednoduchá možnost, že mám nějakou nádobu, která tu vodu zharmonizuje tím, že si tam nalije a ta nádoba na tu vodu působí. Takže já jsem vlastně navrhl tvar karafy, který vlastně tu spirálu, ten životní přírodní princip, obsahuje v sobě v tom tvaru. Čili ty výšky a šířky těch jednotlivých kaskád, vzájemný poměr odpovídají rozepsané Fibonacciho posloupnosti do číselné řady. Takže to není náhoda, ten tvar? Ten tvar vůbec není náhodilý, naopak je velice důležitý a v podstatě všechny karafy, které já teďka dělám, vycházejí tady z toho jednoho tvaru, který funguje tak, že když tu vodu do té karafy naliju, tak v řádu několika minut ona se zharmonizuje. A je to na té vodě. Jak dlouho třeba? Stačí 10 minut určitě, ale čím díl, tak v podstatě tím líp. Jo? Vždycky doporučuji lidem, když máte třeba tu karafu, tak večer naplnit určitě, nechat přes noc jen třeba na pokojovou teplotu, pro ranní zavodnění. Jo? Ta voda je prostě měkoučka, hladce vklouzne do těla. Lidi používají výraz kulatá, jako říkají, ta voda je taková kulatá. Hodně má takovou zpětnou vazbu. Já jsem navštěvoval nějaké veletrhy tady s těma svýma věcma. To znamená, že to fungovalo tak, že jsem měl tu vodu třeba v těch karatvách nalitou a nalíval jsem lidem, jakože si můžou zkusit, jak ta voda jim funguje. A jestli jim chutná, jak se po ní cítí. A toto bych ještě asi zmínil, že voda, která je harmonizovaná, tak vlastně může být klidně z vodovodu, to znamená, že ona může být tvrdá, jakože má v sobě hodně minerálů a minerály dělají to, co dělá chuť vody. Jo? To znamená, jak ji vnímáme tady na patře, na jazyku, ale potom je tam druhý pocit, takže když vypiju harmonizovanou vodu, tak ona mě může zdánlivě nechutnat, ale potom doteče tady. A tady, když se nasoustředím na ten pocit, jak to cítím tady, tak vlastně tam je to přijetí. Tam to tělo tu vodu přijímá. Já vlastně, když to řeknu, když jsem s tím začínal, tak já jsem byl člověk, který nepil vodu vůbec. Já jsem žil, řeknu, 35 let v trvalé dehydrataci a nevěděl jsem to, jak si škodím. Aha. Objevil jsem pro sebe vodu, protože jsem začal mít nějaké zdravotní problémy a konzultoval jsem to s jedním člověkem a on mi řekl, no ale jak funguješ, ten denní režim? A on říkal, kde piješ čistou vodu? Ne, nepiju, ne. Ani podotýkám, že voda s nějakým sirupem oslazená není čistá voda. To už prostě nefunguje v těle jako voda. Takže já jsem vlastně začal pít vodu, protože mě to bylo doporučeno, abych se zbavil těch věcí, které jsem měl. A udělal jsem to tak, že jsem si vzal PET láhev 2-litrovou, napustil jsem si, dal jsem si v práci na stůl a řekl jsem, až budu odcházet z práce, tak ta láhev bude vypitá, jinak ne. Takže takhle jsem se to donutil jsem se to vyloženě pít nějak 2-3 týdny, no a, ale tam jsem trvale bojoval s tím, že mě po té vodě bolel žaludek, mě po ní nebylo dobře. A potom už přišel ten Emoto a ty informace s těma krystalama a tak dál. Ano, já jsem zjistil, že když jsem si do toho nasypal krystaly do té PET láhve, tak ta voda najednou byla mnohem víc v pohodě. Jenom krystaly a ty další věci potom přišly později. Takže v podstatě tím bych doporučil možná každému začít. Nakoupit pár krystalů, jo? V obchodě je úplně nejlepší si vybrat osobně, takže v obchodě s kamenama přijdete, řeknete, že chcete nějaké krystaly pro sebe na vodu. Není to velká investice, ale tímhle můžete začít. To znamená, že si dáte dvě skleničky doma, dáte si tam jeden krystal, do druhé nic a necháte to tam třeba půl hodinky vyluhovat a pak si to jenom zkusíte a už člověk to cítí. Člověk cítí ten rozdíl a potom mu to začíná jakoby spínat, říká si, no jasně, teď tohle je pro mě, tohle se mi líp pije, potomhle mě nebolí břicho, je mi to potom líp. Jo?
Takže vlastně já Takže takhle jednoduše můžeme vlastně začít. Tímhle bych začal, protože potom ty věci, co třeba dělám já, mají umělecký charakter, mají svoji cenu. Mm-hmm. Není to možná pro každého úplně dostupné, protože je zatím nějaký vývoj, nějaká práce. Ale takhle se dá začít bez toho, že bych třeba mě to stálo nějaké velké finanční prostředky. Takhle se dá s vodou začít pracovat. A ty krystaly se pak musí nabíjet, že jo, starat se o ně. Krystaly je dobré nabíjet. Mm-hmm. Funguje to tak, že ta energie se obnovuje. Na druhou stranu pořád tam funguje ten princip, že ta struktura toho krystalu se nemění, ať už ho luhujeme, den anebo rok. Jo, takže ta voda se harmonizuje tím krystalem, přestože není nabitý. Ale když ho dáme na sluníčko nebo na měsíční svět a on absorbuje tu energii, tak on ji jakoby předá do té vody. Takže je to určitě lepší, doporučil bych to. Mm-hmm. Já bych ještě zmínil tu karafu Basic. Ještě poprosím, jestli bys mě ji podala. Jo. Mm-hmm. Určitě. Čili vlastně ty karafy, znova řeknu, fungují tím tvarem. To znamená, já mám tu základní karafu. Pojmenování Basic znamená základ, ale ona spíš by mohla být pojmenována jako karafa kreativ, protože ona vlastně funguje tak, že vodu tam naliju a harmonizuje vodu tím tvarem, ale zároveň je tady volný prostor, kde si můžu dát kámen, svůj oblíbený, nalezený, oslovující mě kámen, který takhle přikropím a ta voda vlastně ten krystal načítá a harmonizuje se tím krystalem. Takže vlastně i bez toho krystalu ten tvar nádoby, té karafy, už jako harmonizuje tu vodu. Jo? Ano, ano. Já jsem vlastně chtěl udělat karafu, která funguje tvarem a chtěl jsem k tomu nějakou další přidanou hodnotu. A to byl orgonit, který vlastně se vyrobí, vloží tady do té karafy a pak se to uzavře. Což je třeba příklad tady té karafy Aurum. Mm-hmm. Ale jinak ta karafa funguje sama o sobě a naopak dává prostor tady pro tohleto využití, protože já ten krystal, který mi celý den harmonizuje vodu, si můžu večer opláchnout, anebo si ho dát chvilinku na sluníčko a můžu si ho vzít třeba na spaní. Jo, protože já třeba teďka, když vemu ten krystal do ruky, tak já cítím nějakou vibraci z něho a ta voda, tak jak je v té karafě, tak ta, co máme my v těle, tak ona taky načítá. Mm-hmm. Ona taky načítá ty věmy a určitě krystaloterapie fungují i tímto způsobem, že můžete s krystalem spát, intuitivně vyberete, dáte si ho pod polštář. Jo, on na vás působí, ovlivňuje nějakou třeba čakru, duchovní napojení a tyhle věci. Harmonizuje nějakým způsobem. Jo. Takže to je vlastně možné využití tady těch věcí. Takže koukám, že tady ještě takový pohárek, nebo jestli to nazývám správně. Tak jo? Já ještě doplním, že karafa Basic je vlastně i s takovým dřevěným praktickým podtázkem a dřevěnou zátkou. Je to vlastně, ze začátku to takhle nebylo, ale tak, jak už to člověk dělá nějakou dobu, tak se prostě ukáže, že je to praktická věc i kvůli ukapávání. I vlastně ta karafa, když ji mám doma, tak vlastně tím získá nějaké místo v prostoru, kde prostě leží a děti prostě ví, že když se napijou, tak jim vlastně vrátí tam, necestuje, má svoje takové možná důstojné místo. Mm-hmm. Takže to já ti vrátím, děkuju. Dobře. No a tady ten pohár je vlastně malá karafa, protože ono to tady asi není úplně patrné, ale je to dvousklenička, kdy ten vnitřní tvar je v podstatě tady tenhle ten kaskádovitý, zmenšený. Je tam použitý úplně stejný princip, to znamená, že ten pohár funguje na tu vodu stejným způsobem jako karafa, je tam nějaký tvar a tady vlastně nějaký meziprostor, který se dá kreativně využít pro umístění krystalů, jiných materiálů, které vlastně na tu vodu působí a harmonizují to úplně stejným způsobem jako ta karafa. Tohle je varianta Aurum poháru, kde je použité vločkové zlato, které tam víří. Je tam speciální kutina, je to zlaté sněžítko. Nepopírám, že inspirace přišla, protože já jsem dělal návrh pro Zoo Praha, pro sněžítko. A když jsem ho dokončil, tak vlastně mě napadlo, že vlastně by to mohlo být, a je tam i ten pohyb pro tu vodu, jo? Jakože že vlastně k tomu statickému působení toho, té nádoby je tam ten pohyb, takže... A to harmonizuje tu vodu, jo? Taky. Ano, jo? Čili můžu se s tím někdy pohrát a jinak to funguje v podstatě stejným způsobem jako karafa. Takže zase nalijeme tam vodu? Nalijeme vodu, necháme ji stát, 10 minut stačí
a pijeme vodu, která má v tomto případě vibraci zlata, vibraci, tam jsou ještě krystaly, které jsou pozlacené. Mm-hmm. Docela fuška to bylo zajistit tu technologii tak, aby to fungovalo, ale je to krystal křišťálu, který má na sobě vrstvu zlata a dole jsou citriny, čili to je pohár hojnosti. Obecně ty věci se zlatem já jsem začal vyrábět asi před rokem, jsem se s tím potkal, řekli mi, že jsem nazrál na věci se zlatem a zjistil jsem, že mají úplně jinou vibraci než ty věci, které jsem používal předtím. Kromě toho, že jdou hodně do hloubky, co se týká nějakého psychosomatiky a práce na sobě, tak vlastně vytáhnou ty věci na povrch, donutí člověka, aby si je zpracoval a tím se uvolní cesta k jakési hojnosti. Mm-hmm. Materiální, vztahové. Mm-hmm. Lidské. Mm-hmm. Zajímavé. Jo, jakoby naplnění života. To je jakoby po 7 letech práce, kdy vlastně vznikaly různé designy těch karaf, těch pohárů, tak vlastně mě to přivedlo tady k tomu zlatu, takže jsem vlastně navrhl i karafu Aurum, která vlastně posiluje tady ten střed, mm-hmm. ten bod hara, tu hojnost, kterou máme ve třetí čakře. A takovou tu sluneční energii člověka. Znamená, že je to vlastně, je tam pyramida, která je vyplněna zlatem, je tam zlatá mandala ručně malovaná zlatem, je tam citrín a celé to na tu vodu působí, kromě tvaru, tady touhle energií a jemně namodralým sklem, což je speciální sklovina, která je. Je to český křišťál, který je lehce dobarvený do modra kvůli té vhodnosti pro vodu. A jak to, že to je vhodné? Protože modrá je dobrá. Modrá je dobrá. Modrá se k vodě hodí, protože ano. Si myslím, že energeticky to voda je jinová, voda je jemná a to je i působení třeba modré barvy, co se týká tady takového uklidňujícího vlivu, bych řekl. Mm-hmm. Jo, já třeba mám vlastně v nabídce i karafy, které jsou s modrým orgonitem. To je dolní výplň, který světelkuje, tam použitý fluorescenční materiál, který vlastně, když nasvítíme tak a zaslíbí jsme, tak vlastně vydává takové jemné tyrkysové světlo a tím vlastně tu vodu harmonizuje taky tím světlem. Světlem se dá voda harmonizovat samozřejmě taky. A co ještě toto? Tohle tady na mě taky tak kouká. To je svícen, kdy vlastně já jsem, to je taková možná trochu odbočka od vody, ale tím, jak člověk pracuje s kamenama a cítí tu energii a ona potom samozřejmě nekončí tady na hraně toho krystalu a napůsobí do okolí, si můžeme říct, tak vlastně a bylo nějaké zkušenosti v jednání se sklárnama a je nějaký designové vnímání, to znamená, že jsem si navrhl pro sebe nejdřív nějaké varianty svícnu, protože jsem člověk, který zapaluje svíčku několikrát za den a potřebuju to a vyhovuje mi to, dělám to tak. Takže jsem si vlastně udělal svícen pro sebe nějaký a potom se ukázalo, že je to prostě zajímavá věc a i pro mě smysluplná, co se týká toho energetického působení. Takže svícny jsou na pálení svíčky, jsou to dekorace, bytové by se dalo říct, ale zároveň energetizátory. Takže to harmonizuje nějak prostě? Harmonizuje to podobně, tak jak jsem říkal, že třeba si vymeš ten krystál na spaní, tak vlastně si můžeš dát ten svícen na noční stolek, může být v nějakém prostoru. Když jsem chodil na cvičení jogy, brával jsem na cvičení svícen, a viděl jsem a cítil jsem na sobě, že to cvičení třeba probíhalo trochu jiným způsobem, že bylo třeba zajímavé, že to byl takový energetický vliv. Mm. Jo, takže vlastně je to, ty svícny vlastně jsou nějakým způsobem vyplněny krystaly. To znamená, že vlastně, když si vybírám svícen, tak pocitově, že se mi vlastně líbí, že mě to přitahuje, nebo mám rád ametyst, tak si vyberu svícen s ametystem. Chtěl bys ještě něco říct divákům na závěr? Abych rád řekl zásadní věc, a sice to, že si myslím, že ta voda, ten pravidelný přísun té informace harmonické má vliv pozitivní na tělo, mysl, charakter a osud člověka. Dobře. A kde tě můžou diváci najít? Já mám webové stránky www.viahuman.cz
a tam je nějaké povídání o tom, o těch produktech a dají se objednat, funguje jako e-shop. A máme malou výrobu v Šumicích u Uherského Brodu. Vyrábím věci víceméně sám v malých sériích, jsou to originály. Takže české výrobky. Je to česká filozofie, české sklo, věci tady z Čech. Není to žádný dovoz a žádná Čína. Dobře. Tak moc krát děkujeme, že jsi za náma dneska přijel. A děkujeme za představení vlastně harmonizace vody. Děkuji za pozvání a přeji hezký den. Děkujeme.